Na Rožnovském náměstí se bude znovu hrát, tentokrát přijede i uznávaný romský rapper. 5. září proběhne na Masarykově náměstí jarmark neziskových organizací v sociální oblasti a naše agentura dělá kulturní program pro tuto akci. Vystoupí Radek Banga, známý pod pseudonymem Gypsy.cz. Že všechno slí je k něčemu dobrý. Po něm se předvede i Rožnovan Antonio Herman, mimo jiné účastník televizní soutěže Superstar. Na pátek 7. září se chystá otevření nového hudebního klubu v prostorách bývalé teslácké vrátnice. Pozvali jsme 4 umělce, 3 z nich ze Spojených států, rapper česky, performer Andy Dorbam a další rapper Serengeti. S nimi vystoupí místní bard Ctip. Další koncert ve Vrátnici je v plánu na středu 12. září. Dead metalové kapely z Kalifornie, která se jmenuje Nekrot a která na svém evropském turné zahraje pouze jediný koncert, a to v Rožnově pod Radoštěm. S nimi vystoupí Blues for the Red Sun, mladá kapela, která ale už letos vystoupila na prestižním festivalu Brutal Assault. Pak dojde v Rožnově i na divadlo. V pátek 14. září v Janíkové stodole uvedeme komedii s názvem Moje hra. V Rožnově přivítáme idola všech žen Jiřího Bartošku. Na toto představení si můžete zakupovat lístky buď online, nebo u nás té klubu, nebo v ICčku. Na programu je i první koncert v rámci cyklu Večery s klasikou. Proběhne v úterý 25. září od 18 hodin v koncertním sále ZUŠ. A těšit se můžeme na mladou hukvaldskou cymbalistku Gabrielu Jilkovou a maďarského klavíristu Tamáše Báčiho. Novinkou této sezony je možnost koupě zvýhodněného vstupného pro držitele rožnovské seniorské karty.